Odjezd. Co ty alkoholiku? Jsou panáky sem. Tak, 6 ráno, 6:30 vyrážíme zase na další cestu. Kluci, vůbec to neutíká. Co? Vůbec to neutíká. Vůbec to neutíká. Jsme ujeli 30 km. 4 hodiny. Dáme 50 km. Kolik to vůbec je kiláku, co dělá? Mucho. Tomáš spojil ty lidi dohromady, že před náma sedějí Katalánci. On říká, co? Co nemáš Puigdemont? Schovávám ho tamhle a za tam seděl Belgičan, nebo kdo tam sedí. Nekonečná cesta. Nekonečná. Jsme na cestě 10,5 hodiny. Ukazovala tady doleva, no. Na místě, ani to nebylo. Je 6:30. Vrážili jsme 6:30. Jdem. Los amigos. Je prahezky. Kolik tady je dneska, kluci? 9. Nebezpečný ty. Tak a my bydlíme tady. Tady v garáži. Ty jsi čakový učíslej. A ty slečny asi ne. Pojď mi hřeben. Šel s tobou hřeben? Ne, jasně, že jo. Noches. Noches. A tady kluci z NBA přišli se podívat z Lakers. Za B tým hraje, jo. Snaprůka. Namaskujte mě jako staříka, já proti tak už nemůžu chodit, pojď dám nějaký smeče. Ze Slovinska. Jakob Fuksič. Jakob Fuksič. To si myslíme, řekni, že jsi... Jako počkej, senior Tomas. Senior Tomas je dřeva. Prej, seniorita. Ráno jsme na Florenci, že jo? Florenci, zastávka. Palm Beach. Náměstí republiky. IP Pavlova. Já jsem tady byl na majský města. No, jak se jmenuje konkrétně? Matuš to? Tykal? To vypadá trošku špatně. To nevadí, to přejde. Jsme zlili jak dobytek. My si včera dali združovací party. Jde se podívat konečně na majské pyramidy.
Seselek, zase klasický do toho kurka. Je větší smrt, je zvyděšejší, že jo, Kubo? Přesně. Tak já jsem, až do teďka jsem strach neměl. Těch kukav dole. To bude další. To dřevo je měkký, už se ji nerozbiješ, no? Podle mě další lež, že tady tu lávku postavili teprve před měsícem a půl, takže do té doby to tady žádný lidi nemohli vidět, tak jako my. A vidíme tady asi všechny velký pyramidy, co jsme dneska viděli, tak to si vidíme. Poslední den na Guatemala a pyramidák, teďko jídlo. Brácha nemocný, šel zase lehnout. Musím ho zbudit, i byli je v garáži. Los amigos, snad ne? Tak, to je všechno. Tak jo. Takže tak. Tak je 6:15 ráno. Tam málem ujel taxi, který jsme se dovedli, rozloučili jsme se Zdeňkem. A jdeme na letiště. Cestu jsme chytli tady dva pány, kteří nastoupili na první sedačku. Takže jdou ve předové. Dost sedí ten taxík teda. Ha, ty malá furt nepřekvapuje. Poletíme. Guatemala. Jsi se zapadil první třídu? Co? Překoupil jsi z první třídu? Překoupil. Co? Poslední vycházka. Poslední vycházka, no. A pak tak si jdeme na letiště. Yeah. A pak se mi neptej. Pak v Mexiku do salonku. Pak to bude dlouhý. Slyším na cestu už. Jo? Filmeček. A to byla olympiáda puštěna, bo tohle. Poběží olympiáda. Vyhodili z taxiku. To si vidíte, ten kousek. Nevyšel. Ale gringáči bílí, pojďte. Zkásnu vás. No, jste říkal. To bylo skoro jasný, že nás vezme, když už si předtím vyhodil zákazník, jenom aby nás mohl vzít. Kdo to chce jezdit? Trošku střelec, ne? Abych se připoutal s ním. Poslední do letadla, poslední okamžitky. Tak konec, přátelé. Už to bude krátký. Krátký, respektive dlouhý, ale pro vás už to bude krátký. Že vy už končíte. Vy s náma nemusíte letět. Končíte. 24 hodin na cestě asi. Tak po 7 hodinách v salonku. Tady už se doporučuji. Já zdíháme letadlo. Češi jsou chytrý hod, no. Češi jsou hod chytrý. Hlavně my nás nebo chtěli a neposlali nás zpátky. No co pánové, jaká byla cesta? Pohodlná. Tereska nám zařídila hezký sezení. Musím poděkovat. To bylo dobrý, no. Úplně. A nebyl jsem ani jednou kadit. Úplně sám. Já taky ne. Já jo. To jsem byl ty. To bylo strašlivý.
pak musel jít tam udělat škoda. Co zvládli flipe? Doma, 4 lety. Byl to masakr. 1,5 dne. Vrážili jsme v sobotu 6.15, jsme měli taxíka. Na tě kolik? 22.30. Pondělí 22.32. To je masakr. A jsme doma, protože to vypadlo. Už u nás tři lety videa všechno.